Tak, přeji vám krásný další úterní ráno. Máme kolem 6, jezdíme samozřejmě do Včel brzo, snídaňka 5.15 a pojďme s chutí do toho, pojďme si říkat všechno, co tady dělám, všechny ty zásady. Je to vždycky dlouhé moje povídání, omlouvám se. Mnozí z vás si ty YouTubeky pouští přímo v rádiu, jako kdyby v autě, přes nějaký ty Bluetooth a já nevím, jaké možnosti všechny. Takže pojďme na velmi pestré stanoviště tady a pojďme si říct první věc. Honza podá dřevo, vidíte, otevírá auto, vidíte výkluzy v autě na nádstavcích, jo, vytáhne, podej dřevo, zavřít okamžitě, jo, a podat dřevo, nikdy neodchází dýmák. Dýmák mě nemůžou sebrat, dýmák, když prostě jsou ve včelách, jo. To jsou takové zásady, dneska je to úplně jedno, dneska žádná bodavost tady nehrozí, ale to jsou prostě zásady, které se tady u mě praktikanti učej, jo, že taky nemá Honza vystoupit z auta vůbec bez dýmáku, rozpiráku. Takže prosím vás, včelstva, ze kterých byly udělané oddělky, jo, byly udělané oddělky, byl ponechán jeden plodový plást, matka, jedna souš, jeden plást zásobní, posléze byly zesíleny nebo zesílili a byl přidán formidol. Takže uvidíme, donesli jednu desítečku, pěknou, krásnou, posléze jim samozřejmě byla přidány i nádstavek s soušema. Vidíte ty tři, co jsem říkal, jo, původní, pak se přidávala mezistěna nebo nějaký plást s tím formidolem 80. Takže váš dotaz, jak dlouho tam zůstává formidol 80, docela přesně odpovím, dokud tam nejdu. Takže klade úžasně, suchý plodisko, úplně suchý, pilový věnce, kde mají v optimalizovaným plodišti pil, mají ho tam. Ona je to jako kdyby skoro celá 24, když si to promítnete. Dobré ráno. Takže to je další věc. Tak a teďka budeme přidávat mezistěnu a souš. Jo, zůstávají nám čtyři, prohlídneme si je, je to tu trošičku složitější s tím. Takže tady máte tu mezistěnu, vedle které byl daný ten formidol 80. Z těch třech samozřejmě ty se staly plodovými, to je nádhera. Takže tady není o čem se bavit, tohle dávám Honzovi. Jo, tohle dávám Honzovi. Je tady plno těch včel, takže rozhodnutí padlo, že budou zimovat s nízkým nádstavkem. Jo, s nízkým nádstavkem. Takže pojďme. Tady jsou čtyři přenádherně proplodovaný. Varianta A, budu dávat souš doprostřed mezi stěnu z kraje. Varianta B, mezi stěna z kraje. Protože nemám dost souší. Já těch souší dost mám. Tady můžu teďka mezi takhle krásně rozplodovaný, silný, vidíte, mám včely na ten další plodový plást? Mám, jo? Takže, komorovačku Honzo už. Špachtli si dej ještě do kapse, když děláš čističe Viktora. Takže, jdeme. Komorovačka se vrací. Jednu souš, vlastně. Sem si nebudu dávat vedle tohoto mezistěnu, že jo? Tohle to se snažím takhle prostě umatlat. Tak, druhá. Teď dáme souš do prostředka, ta je tam, a zavřít výkluz hůru nohama, to je souš, krásná žluťonka, tu dá. Proč? Nebude na těchto dvou, nebude na těch druhých dvou, to dá. A jdeme na tu našu šestečku, já ji miluji tu šestečku, jo, takže prostě sem přijde mezistěna, jo, tu už tady mám nachystanou, takže sem přijde mezistěna. Jsme v údolí Litavy, jak jsem vám nahrával včera. A tudíž je tady prostě s varvázou, de facto se tu bude bydlet. Tady už měli včelaři loni dosti velké ztráty, že jo Honzo, jestli se díváš, tak mu tady odešlo úplně všechno, tuším, nebo ve Ždánickým lese a tak dál a tak dál. Takže tak to prostě chodí, proto tady opět v té exponované
oblasti dávám gabony. Jo? Mezi ty dva plodové plásty. Jo? Ten je přidaný a mezi ty dva plodové dávám gabony. Souše nízký, Honzo. Nízký nástavek souší. Samozřejmě politý souše. Jo? Je nám to jasný. Tak, šup do kříže, přesně. Jo? Už to umí perfektně, Honza. Vy, kluzi, že máme nachystaný, je jasná věc. A tu desítečku, že si vrátíme. Toto je nádhera, toto je nádhera. Toto je prostě nádhera. Tak, tady už mám pro vás připravený oddělek. Tyto oddělky jsem přijeli minulý týden. Je to útěk ze stanoviště Vlhy Pestré, jo, zimoviště. Byl krásný na čtyřech plástech, řekneme si to za chvilečku. U dalšího, protože jako já jsem si uvědomil, že by bylo dobré zase vám nahrávat prostě ty jednotlivé záležitosti, co všechno tady děláme. Dva gabonky podej, Honziku, jo, a jdeme na další, to vám povím za chvilečku. Jdeme na pět, jo, samozřejmě ten oddělek nebudu hnát do šestky, jo, není potřeba. Tady to musíme vyřešit šalamounsky, tady to dáme takhle. Takhle a takhle. A to krmítko už, Honzo. Jo, tady se nebude samozřejmě na ten oddělek dávat krmná komora. Zimuje se na pěti, šesti plástech. Možná ještě jeden dodáme. Jo? Možná ještě jeden dodáme. Jo? A krmí se tak, jak se krmí všude po 13. Tyhle po 13 litrech. Jo? Budou dostávat 12,5. Prostě půlku hliníkové konve. Jo? Tak tyhle budou dostávat přesně tohle malý krmítko. Kluci ví, že přesně tohle je 3,5 litru, jo, takže budou dostávat tohle malý krmítko. A běda vám, kluci, běda tam lít víc. Běda. Jo? Takže jdeme na další. Tady si ty střechy teda odděláváme. Tak tady máme jedny, které vypadaly líp, dostali dva nástavky k nošení na té lípě. Byly hodně světlučky ty nástavky, moc se jim nechtělo. Ale pojďme na to. Mohli mít třeba jeden, určitě. No, takže mají jeden plnej. Jo, mají jeden plnej. Tak, nejsou pěkný, tyhle nejsou pěkný. Tady se zeptáme, co se stalo. No jo, karelíkou obejdí to, dvojitý V24. Takže už víme o tom, že je tam kráva. Jo, už to víme, že je tam kráva. Jo, takže prostě se není čemu divit, tohle včelstvo je prostě slabší kvůli matce, ale o ta odpověď, kdy chovatel matek mění matky, no až jako poslední. Jo, je tam vidět ta mezerovitost, jo, toto je krásně vidět. Samozřejmě to zaplácají tím pilem, který je prostě úplně úžasný, abych tam měl radši plod než pil. Dobře, to je na vás. No a tady prosím vás představa o tom, že tomuto včelstvu pomohu tím, že dám souš do prostředka, jo, je zcela mylná. Vidíte, jak je to už děrovaný, jo, jak je to děrovaný, takže opravdu, kdybych teď měl ty matky, ale slíbil jsem je vám, tak je prostě dávám vám, jo, tak by sem samozřejmě okamžitě šla matka výměna poklopkou a nebylo by se o čem bavit, jo. Takže tady máš tohle, Honzo, tady máš komorovačku, jo, a prosím vás, tyhle zazimujeme bez nízkého nástavku. Tady bylo prd, tam bylo druhý prd, jo, takže úplně bez nízkého nástavku. Dáme z boku jednu mezistěnu a tím jsme vyřešení. Jo, tady opravdu nemá cenu tam něco skládat a říkat, jako, že to proklade a tak dále. Mají věnce. To nejsou věnce, to jsou ledoborce přímo nějaký. Jo? Takže prostě ne, ta půjde dolů. Jo? Ta půjde dolů, dokud se ta matka nevymění, tak prostě necháváme to vlastně na stupní oddělku. Jo? A je to i znakem, že jo, líp se to tam bude prohlížet, líp se tam ta matka bude vyměňovat a tak dál a tak dál. Dva gabonky, zase uděláme si takhle na závěr tu škvírečku, jo? Nezapomeň připravit další a jedno krmítko, Honziku. Ono se to dělá dobře, když kolem sebe máte takový šikovný kluky. Honza je odkud? Prostějov přijel teďka na 3 dny na praxi. Jo, takže jezdí spousta z vás. Posíláte už děti. Jo, takže taky krásný. Tak pojďme, no tak tyhle jsou nádherný. Tak to má člověk radost.
Dali oddělky plus dvě bedny. Já jsem spokojený. Mně to stačí, jak já říkám, počkat. Chybička se vloudila. Musíme jim tam dát zpátky ty medníky. Přímo bez mřížky, prosím vás. Jo, ta matka neuteče zpátky jako nahoru. Jo, to se nemusíte bát. Jo, to ne. Tak, zavírat a je to. Omlouvám se, ale jak člověk nahrává, tak prostě je to takové trošičku náročnější, tak tyhle jsou fakt překrásný. Dvě bedínky, úplně překrásný. Překrásný. Za chvilku jedeme na lesní stanoviště, kde doufám, že takové bedínky budou 3-4. Určitě vám natočíme. Tak. Překrásný. Půjde jedna souš do prostředka, jedna mezistěná. Jo, už leže i v klidových komorách. Jsou prostě překrásný. Jsou překrásný. Takže vždycky jenom odloupneme na té straně, kde už jdu dát tu komorovačku, no tady to teda. Zkrátka dobře, by se dalo říct, že by tam ten formidol neměl tak dlouho zůstávat, když máte snužku za dveřma, protože vám tam udělají tady tyhle psí kusy. Tak, dáme to ke zdi, dáme si to tady, tohle to prostě na kraj. Tady dáme znova, jak říkám, jednu tu souš do prostředka, je to taková jedna z výjimek, vlastně opravdu výjimka, a kdybyste je neměli, tak prostě jde jenom zprava, ale jsou to včelstva typu oddělek, jo, byly z toho udělány oddělky, takže a jinak tahle klade vzorově, jo, to vidíte, to jsou prostě plotný, překrásný, takže takhle, jednu tu mezistěnu, jednu tu komorovačku, dva gabony. Jo, takže já si to podám. Tady máme, souš máme, mezistěny jsou v autě, už nám došly. Takže mezistěnu si podáme z auta. Dáme dva gabonky mezi ty plodový tady. Co nejvíc ke středu, kde ten plod bude. Tady je ta přidaná souš. Tak dáme to až sem, takhle. Tohle a jednu mezistěnu zevnitř auta. Že venku už není, už jsme spotřebovali. Takhle. Hříška, nástavek polívaný, jo. Takže znova, v klasickém včelstvu jsme se to říkali včera, bylo 5, dodávala se pouze na kraji mezistěna a rovnou podej celý nástavek, samozřejmě Honzo. Dodávala se na kraj, tady je ta situace trošičku jiná, jsou to menší včelstva, díky tomu, že se z nich dělali oddělky, zůstávalo, po oddělcích zůstává, to už všichni znají, kdo jedou tady dělat oddělky, zůstává matka s plodem, souš zásobní, pak se do toho přidává jedna souš do prostředka, protože samozřejmě nemají dostatek těch čel, takže se přidávala tady, zase bylo to pěkný, dostávali mezistěnu na kraj čtvrtou, kterou tady vidíte, dostávali formidol 80, znova říkám napjatý stanoviště, jo, tady v údolí Litavy, jo, a 1, 2, 3 zůstali nám tedy na těch 5 a doplňovali jsme je, nebo na 4, pardon, 3 plus 1 a doplňovali jsme je teďka na těch 6, jsou překrásný. Tak, jedny souše mokrý, zase vytočený, lada třídí, jak to jede z odvičkovací linky, tak se to třídí, znova opakuji, tyhle souše, jo, i ty skrystalizované souše, jo, toto je po řepce vytáčené, vidíte, jak umíme jít do hloubky i, to si umíme naregulovat na té mašince, jo, takže to pak jde, jo, to je zase rozdíl mezi těma levnýma mašinkama a mezi těma profesionálníma, jo, nechci jmenovat vůbec koho, teď se na to hodně ptáte někteří, že Karle, jo, jestli tam z té země a tak dál a tak dál a tak dál, jako ano, ušetří se určitě ze začátku nějaký ten peníz, ale my jsme spíš pro to kvalitnější zboží. Takže tolik, ať to neprodlužujem, mějte se hezky a natočíme na dalším stanovišti.